dětství. Absolvovala střední školu, odborné učiliště jako brusička skla. Vdala se a s manželem Pavlem vychovali 6 dětí. V této náročné, ale krásné době stále přetrvávala touha po malování. Děti začaly postupně vylétat z hnízda. A konečně se naskytl čas a prostor pro realizaci její touhy. O Vánocích 2015 dostala od dětí olejové barvy s poznámkou už konečně začni. A tak se z koníčka stala kůň. Krásy přírody a její pestrost jsou Janě stále inspirací. To je tak pár slov, teď poprosím další učení. Svadební dary dětí, takže jsou neprodejné. Ale mohou být namalovány i na zakázku. Seznam i ceny budou na stolku u vstupu. A cena se odvíjí od kvality odborně posouzených obrazů kvalifikovaným odborníkem. Takže přeju pěkný čas strávený zde.